This is the experimental constructed wetland designed and implemented to treat polluted drainage water. The pollution is mainly nitrates and pesticides, and the wetland needs 3 to 5 days to have the hydraulic retention time to remove those pollutants from drainage water. The wetland, we call the wetland retention wetland because it consists of a dry pond which slows down the quick runoff, and then it slowly releases into those three wetlands to keep the designed hydraulic retention time. The efficiency of the constructed wetland in nitrogen and pesticides removal is closely related with water retention time, type of the substrate which is inside the wetlands, and with the flow, with the type of flow or water level fluctuation or movement within the wetlands, and with the wetland plant, of course. So the more time is water retained in the wetlands, generally the higher efficiency we can reach in the pollutant removal. Stojíme na travnatém pásu, který přerušuje svažitý pozemek. Pás je udělán tak, aby pozemek přerušil v otokových liních. Pod náma právě probíhá aplikace hnoje, který dodá půdě potřebné živiny a pomáhá její struktuře. Předtím tady byla jarní pšenice, ta byla sklizená, pole bylo podmítnuto. Se zde rozmetá hnoj, který bude zapraven tygrem. A nakonec bude zase ta svazenka. Ta by tady měla vydržet přes zimu až do jara a do ní se s technologií strip-till bude pak sejít kukuřice. Tak stojíme v porostu kukuřice v půlce srpna. Porozbil se té technologií strip-till, kdy se po vrstevnici udělaly pásky, do toho se následně dala kejda a zasila kukuřice. A tady vidíte, ještě teďka stále tady můžeme nalíst 14 dní přes sklizní zbytky svazenky, která působí proti erozně. Stojíme před strojem Horst Tiger. Jedná se o blátový kypřič, který dosáhne do hloubky až 35 cm. Je potřeba velice výkonný traktor, určitě přes 300 koní, aby ta práce probíhala kvalitně. My ho používáme před svazenkou a před řepkou. A jeho výhoda je, že jak se dostane do hloubky, tak dokáže rozbít případnou desku, která vzniká zpracováním orbou nebo jinými stroji. Půdu navíc dokáže trošku aspoň promíchat.